Vánoční dárek si rozbalili obyvatelé obce Rudník už v sobotu 9. prosince. Obec jim totiž nadělila nový autobusový terminál a nové prostory obecního úřadu. Ano, budova, která je vlastně za námi, ta 56, ta už je úspěšně skolaudovaná a terminál je prozatím ve zkušebním provozu, ale již plně funkční a řešíme kolaudační řízení. Autobusový terminál, který je ve zkušebním provozu, slavnostně otevřeli už v pátek za přítomnosti starostů z okolních měst a obcí. Já si myslím, že se to povedlo, i přesto, že to nebylo vše naprosto jednoduché a závěrem můžeme jenom říci, že docílili jsme toho, co jsme si na začátku vytyčili, a to dokončit tuto stavbu nebo obě dvě stavby tak, aby byly obě dvě funkční, pěkné, a to si myslím, že se určitě povedlo. No, my jsme vždycky tak trochu postiženi tím, že v průběhu stavby samozřejmě vidíme ty věci, které bychom třeba rádi, aby byly trošku jinak. Na druhou stranu musím říct, že ze všech těch věcí, které tady probíhaly, které se řešily, které byly výzvou jak pro obec, tak pro realizační firmu a ostatně i pro nás, tak se nakonec podařilo udělat dílo, který je funkční a který, řekněme, jak jste se ptal na to zadání a na ten prvotní architektonický návrh, tak který k tomu pasuje. Terminál už je od října ve zkušebním provozu a tak je možné vyhodnotit, zda je přínosem pro obec i zda se podařilo naplnit vize architektů. A co se týče fungování nového autobusového terminálu, tak určitě vnímáme to, že je to bezpečný prostor pro naše občany a pro přestup na jednotlivých linkách, a věříme, že to i nadále bude vnímáno pozitivně. Rekonstrukcí prošla i budova obecního úřadu, která byla v havarijním stavu. Pro architekty to byla velká výzva. Tak my jsme to čekali, když jsme to takhle navrhovali, takže změna velká. A jak říkali kolega tadyhle na terminál, tak vidíme jako některé věci, které by se daly udělat lépe, ale na druhou stranu v rámci toho budžetu a v rámci vlastně toho prostředí, za kterým se to dělalo, tak jako se dá říct, že jsme spokojení. Myslím si, že si to hlavně naši úředníci zaslouží, pracovat a poskytovat služby občanům v odpovídajících prostorách. Samozřejmě není to jenom pro naše úředníky, ale hlavně pro naše občany. To znamená, je tady plno nových prvků, které občanům budou sloužit k lepší informovanosti, ať je to elektronická úřední deska přímo na budově obecního úřadu, tak i veškeré prostory obecního úřadu, potažmo infocentra a pošty Partner.